A jeho vyzývatelem nebude nikdo jiný než, toho si právě teď představíme, ve věku 26 let, výška 187 cm, na váze 74,9 kg, dominantní styl boje, stejně jako jeho soupeř MMA. Velký hype pro hlavní tvář kanálu TV Twix, Dannyho Sunlightera Freemana! Je před náma první zápas MMA jeden na jednoho. Influencerský zápas, ryzí influencerský, youtuberský zápas, oba dva jsou členy nebo i zakladateli známých youtubeových kanálů. Jak už jsme se bavili, tady to bude souboj výšky a váhy, uvidíme asi jakou zvolí kluci taktiku, tak Vítek se okamžitě a pěkný takedown, ano, ano. Vítek okamžitě pro takedownu. Pokusí se asi o submisy, kluci se... Přesně, Vítek se pokouší o submisy. Vítek se snaží, musí odvážit ruce, pokud to nebude mít chycené správně a čistě. Denis se brání. Vypadá to, že to není úplně škrcení, spíš takový neck crank, nebo spíš nátlak na ten ohryzek. Denis ho to bolí, ale bojuje, drží ty ruce. Snaží se přežít tuto napínavou a hodně vypjatou situaci. Můžeme si všimnout, že Denis má vlastně zatejpovanou pravou nohu. On si vlastně stěžoval před zápasem na tu bolest pravý noze. Vítek zřejmě už taky pochopil, že to asi takhle neukončí a přemýšlí o tom, jak tu pozici vylepšit, případně přelesit do mountu nahoru a rozjet nějaký ground and pound. Vítek nám vlastně i říkal před zápasem, že si podobno její styl nastoupení do tohoto zápasu i trénoval, že by svého soupeře chtěl udělat právě submisí. Ano, ano. To bývá často právě taktika menších borců, kteří mají výškovou nevýhodu, deficit, tak se snaží ten zápas dostat na zem a tam právě ta výška už nehraje takovou roli. Vítek se snaží o to škrcení, ale není schopný si tu pozici vylepšit natolik, aby se dostal čistě pod bradu. Denis se brání dobře a už dlouho. Dá se očekávat, že si Vítek pokusí tu vylepšit tu pozici a dostat se nahoru. Tady tímto si Vítek může akorát ty ruce odvařit. Ono to škrcení asi nikam nepovede, Denis ho to tráp a Denis už zaklepal. Tak co jsem to odklepal, držel dlouho. Takže máme to třetí zápas, třetí ukončení před limitem. Vítězem se stává první Vítek z kanálu Fyzistávod.